Ve Velké Polomii se nacházíme v areálu jezdeckého klubu, kde dvakrát ročně jsou pořádány jezdecké parkourové závody. Vždycky to probíhá někdy v květnu a koncem prázdnin. Je to tradiční záležitost, pravidelně je tady spousta cizích návštěvníků, ne vždycky vyjde počasí, ale já s oblibou říkám, že pan Emil Ludvík, který to tady všechno organizuje, to má vždycky tak nějak dohodnuté, takže když se blíží jezdecké závody, tak my přestáváme zalívat zahrádky, protože víme, že přijde déšť. A nemá to vliv na kvalitu tady těchto závodů a na tu atmosféru, která tady pravidelně je. Pro naši obec je to prestižní záležitost, takže obec pravidelně jezdeckému klubu na tuhletu akci přispívá finančně. Je to tady krásná tradice, tyto jezdecké parkourové závody. Jezdím tady už 7. rokem. Tak kdyby se nám tady počasí nevychází. Jsme tady vlastně doma, jezdíme tady pravidelně. Tak jsme tady poprvé a moc se nám tady líbí. Na tradičních závodech Velkopolomský pohár dneska máme 6 soutěží parkourového skákání, jsou odstupňovány podle obtížností, máme rozdělené na děti a juniory a na ostatní. Ráno probíhaly vlastně ty nižší soutěže, teď se momentálně jede s soutěž stupně obtížnosti ZL a odpoledne nás čekají vyšší soutěže do 140 cm. Bude probíhat i křtění hříbat, bude drobná ukázka agility. Nejvyšší soutěže jsou jednak finančně dotovány, jsou zde i krásné poháry a myslím si, že je to tradiční. Tady zde ve Velké Polomí, za zdejší jezdecký klub z Velké Polomí soutěží zhruba 15 soutěžících, takže je zde i široká podpora obecních příznivců a rodinných příslušníků. Pana Ludvíka podporuje obec nejenom finančně, ale i morálně a pokud má nějaké požadavky na obec, snažíme se mu vždycky vyhovět tak, aby průběh těch závodů byl hezký. Tímto bych vás chtěla pozvat na další ročník Velkopolomského poháru, který je zde již dlouholetou tradicí.